Vítám vás u další bitvy s ACW. Lalalalalalala. Místo simulace na to musíme jít sami vlastnoručně. What the fuck? Já se ptám. WTF? Počítači. Proč neumíš simulovat správně a inteligentně? What the fuck? To přece nedává žádný smysl, víte co? Prostě tam je milice a druhá jednotka, kterou si nepamatuju, ale taky je to nějaká spíše, i když má rank 2, tak je to spíše taková nějaká podřadnější. A našich XY mužů to nezvládne. Já se počítači ptám, WTF? A místo toho, abych to odsimuloval a mohl pojmenovat jednotky, zdůrazňuju to, abych to odsimuloval a mohl pojmenovat jednotky v prvním partu, aby se mě lidi neptali, Fire, proč ještě nepojmenoval jednotku? Tak místo toho tady musím vyřídit nějakých, pokud se nepletu, jich je 700. A já se ptám, proč? A proč to tak dlouho načítá? No to je jednoduchá odpověď, protože načítám. To taky, ale natáčím, takže to trvá trochu díl. Hurá, děkuji, děkuji. Jsou jenom hovicery, jo, to je suks. Ovšem, je jich 8. Burani zihu, jo, to si pamatuju. Line infantry. And... Line infantry. No a teď se dívejte, prostě. Kvůli tomuto nás vůbec obtěžujou, jo. Prostě kvůli tady... Pár takovýhle nuličkám prostě musíme je... Ach jo. No což. Čekaj, ti kluci to vypadá, že to vzali vážně a půjdou proti nám. Tady tahle pochodová melodie, nebo jak bych to nazval. Tenhle marš se mi líbí. Kam střílí vůbec ty moje... Dělá. Jo, tak oni jsou dokonce rank 3. Ale jsou to dobrovolníci, no tak jako... Na to říkám... Kluci se nám nějak zastavili, člověče. V případě je obejdem. A vy půjdete dopředu. Trošku mě sejří, že v každém Total Waru je to... to ovládání, nebo ne ovládání, ale tady prostě ten HUD. Ten interface. To uživatelské rozhraní je trošku jiný. Wow. Enemy general killed. Woohoo. Aha, oni tady taky dostali docela dost velkou sadu. Tak je to rozhraní jiný, jo, takže bohužel. Je to trošku nezvyk. Kluci, vyrovnejte se trochu rychleji, děkuji. Zdrno vystřelí, jo, a ti zdrno, ať no zdrhat, jako. Snad. Doplníme generála. Fire at will! Fire in the hole! A je to. Ty taky střílí už? Už taky střílí. Takže jim půjdeme naproti. A my se zatím posuneme dopředu. Kde máme generála tady? Pardon, kde máme burany z jihu? Dostali docela sadu. Na to, že jsou to dobrovolníci. Jak se zmátořili, to je škoda. To je velká škoda. Vypadáte sem.
tady tyhle kluky jako už moc nás nezajímají. Oh, tak to bylo. To bylo ale likvidační naprosto. Oh. To bylo likvidační, ale úplně neuvěřitelně. Víte co, takhle. Se to bude trochu bolet. To bych furt nestřílí, to je tracená práce. Vypojete se? Ne, sem. Ne. Zoufalý útok na bodáky. Frajer, jsi pozadu. Hoši, víte, jestli to přeběhli trochu, jo? A jsou prolomení. Hele, kluci se natočili. Co to neděláte dobře, kluci? Hoši, páte do nich. Je jich jenom 17, tak do nich. Může mi vysvětlit, jak někdo toto považoval jako za prohru? What the fuck? To jsme v prdeli. Ne, dobře, jsem si byl, že nebudu mít. Victory, kdo by to byl řekl? Heroic Victory dokonce, what the fuck? Armádě. A tady jdou nějaký jejich slavní posily, kterým budou na nic. Ježišmarja, to budou teda 3 kola, no to mě. Safe, co se řekl, že nemůžu ukládat. Tak, krčem. Tady tíhle fréři se teda konečně vrátí sem, kam patří. Omek. Tohle jsou, to jsou taky hovicery, jsou to taky hovicery. Tak vy uděláte třetí armádu. Vy půjdete sem. Oh. Oh. Blbý, že to sama miliša, no. Takže z toho mám trošku strach. Fajn. Refused, jo. Tak budeme pokračovat tím. A pojmenu teďka konečně ty jednotky. Takže. Dělá nebo jízda, už se v tom nevyznám moc. Všechno pojmenovaný. Kde mám nějaký, kde mám, kde je ten list? List. A. Jo, tady je Howitzer, tak je. Second Regiment of Howitzer bude Shadow of Army. To je všechno pojmenovaný. Co máme tady? Tady je to všechno pojmenovaný, co? Všechno, zdá se. Jo, to jsou dobrovolníci, to nic. Ty se mě nebudu ani obtěžovat. Miliša ani, to nic. A to je kdo, to je. Jo. Tady jsou všichni taky pojmenovaní, pokud se nepletu. Nejsou. Tady tíhle Mazimein. Mazimein, no. Co tu máme dál? Artillerie, garda, regiment of foot. Takže Lukin 971 131. Pěchotní prapor. Jo, je tam mezi. Sakra.
Je tam mezera, i když to tak nevypadá, tak je tam mezera. Hop. Bychom měli, to bychom měli. Inženýry teda taky pojmenujeme, když se osvědčili. Sifrant 1. A druzí inženýři budou... Nebudou 24. pěší, ale Stygyho pěšáci. Očkrtnem. A druhý dragouny pojmenujeme jako... A tyho... Jezdci dáme. Ať to zní profesionálně. To je všechno, co mám do této chvíle napsanýho. Takže... Takže tak. Tady se uložím. To je dobrá myšlenka. Chci jenom pojmenovávat to znovu. Fakt se mi do toho nechce.